Aha, vou ter live! Nice, nice, nice! Final Fantasy. Teixeira. Zítra si dáme nějaký bugalů s Václavem. A v pátek bych měl být ready, fresh a připravený na to hitnout tady. 24 hodin zaklínače trojky. Zpátka na sobotu. It's happening, boys, it's happening. Přesně tak. Prostě hele, když jdeš na masivní hru jako zaklínač, tak si nesmíš brát rukavičky. Kde je Fallout 76 CDG. Já jsem se díval na ten Fallout 76, vypadalo to pěkně nudně, upřímně. Máš ještě toho Jacka? Jakýho Jacka? Jasně, že mám toho Jacka, já nepiju prakticky na streamu. Já nepiju prakticky na streamu, takže samozřejmě, že ten Jack Daniels tady ještě normálně je. Jsem si z něj ulil, tak možná tři panáky, jak můžeš dopíč. Právě jsem si dokonale vyhonil kumr. Skvělý. Naprosto perfektní. Chat, spoiler, pracuje se na remakeu každý videohry, kterou jste kdy měli rádi. Ano, přesně tak. Každá videohra, kterou jste kdy v životě měli rádi, tak se právě teď pracuje na jejím remakeu. Ano, přesně tak. Protože oni zjistili, že vy za to rádi utratíte peníze, vy troubové. Cože? Slyšel jsem Need for Speed Underground? Remake! NHL 2007? Remake! NHL 98? Remake! Zaklínač 1? Remake. První Far Cry? Remake. První Mafie? Remake directed by Daniel Vávra. GTA San Andreas? Remake. CJ bude ještě černější. Oh yeah. Minecraft? Remake. První Crysis, potvrzeno na Twitteru, remake. První Doom, ten nepotřebuje remake, protože jinak by jim přišel do kanceláří Viktora a odpálil to tam. Vietcong, remake. Ano, přesně tak, s původním dubbingem samozřejmě. Takže už se pracuje na Final Fantasy 7 remakeu. Ne, u Final Fantasy pracují na dalších 15% příběhu, který vyjdou za 2 roky. Takže máme ještě docela dost času. Jen pro ty normies, co spamují kumr. Tenhle memísek je už old a tohle je asi nejdál k sexu, co se kdy dostanete. Zavřete se radši do pokoje a staňte s Erumrem. True and... Yeah, that's pretty true. That's true and... Yeah, that's true. That's true. That's true. That's pretty true. That's pretty true. I mean... That's true. Yeah, that's true. That's true. That's fucking true. That's how it is, dude. TSHčkem DMA. Kámo, já miluju, jak občas se prostě ty donaty dokážou nakombinovat nyní. No reklama na závodní hru Blur, nebo myslím, že to bylo na Blur, nebo jak se jmenovala, tak tam vlastně jakoby ta reklama byla, že oni seděli dva frajeři v autě a na tom displeji měnili jako barvu toho auta a vlastně nárazníky, všechno na tom autě. Jo. A ukázalo se, že vedle nich stojí ženská na chodníku, a měnilo to i tu ženskou. Takže když... Ne, to bylo Juiced, jo, jasný, to bylo Juiced, to nebyl Blur, to bylo Juiced. Takže vlastně oni změnili oblečení. A pak když změnili ty nárazníky, tak jí se zvětšili kozy, že jo. A pak myslím, že něco ještě s tím autem udělalo. A jí to svlíknulo. Takže ta reklama prostě, že jako je sexistická, takže byla zabanovaná potom ta reklama. Ale do dneška je na YouTube. Juiced teaser. Když oni měnějí auto, ne? Teda kurva, jí měnějí hadry. No a pak to pokračuje, že jo? Jí dají větší nárazníky. A pak to jde ještě dál, že jo? Hot pocket reklama. No a pak jí svlíknou úplně a pak tam je gameplay z té hry nebo něco takovýho. A já jsem ten Juiced nikdy nehrál, já vím, že když to vyšlo, tak to hrál kámoš. Protože ten hrál všechny jakoby závodní jsem hry. Jsem Pepič a nejde mi to dát na Reddit, tak Tomáš zde. Ta hra byla nakonec docela sračka, to já nevím, já jsem ji nehrál. Hele, já vím, že kámoš, protože to bylo ještě v době, kdy hodně mých kámošů hrálo hry na základce, pak na to tak nějak jako postupně začali srát a začali se věnovat dospěláckým věcem. Slyšel si o Kateríně a jim připojení do Champions Clubu. Jo, ale vůbec nevím, kdo to kurva je. Ale prostě očividně, ty vole, na livestream fail se rozjelo nějaký drama a ukázalo se, že frajerka se přiznala, streamerka, že podvedla přítele. Že je jako two time. A pak se ozval třetí streamer, že ji šukal taky a nakonec se ukázalo, že ještě je čtvrtý, který s ní byl. Takže ona
je štyřnásobná majitelka trofeje Champions Clubu. Ona zdvojnásobila dokovo skóre, kámo. To je slušný, no. To je slušný. Jako, vzhledem k tomu, jak je Dr. Disrespect soutěživej, tak bych brzo čekal malé oznámení, že on je opravdu ten best na platformě. Bitch can't even swim. To jsme se už dívali, ne? Nebo ne? Jsem to možná viděl solo. Bitch can't even swim. Kámo, mistra X v tangách jsem prostě nepotřeboval vidět. Co mi to do prdele posíláš? For the greater good. Kámo, chci se na to kurva dívat? Kanále, věř... Kanále, jak moc ti můžu věřit? Let's see that outfit. O můj bože, tak to je hot! This is the kind of thing that just tickles my balls. Hail to the king, baby. Já se vsadím, že tenhle cápek dostane ban, zatímco ta streamerka, kterou paroduje, samozřejmě ban nedostane, že jo? To je úplná klasika, to je jak ten cápek, co? Jak Amourant prostě ukázala kundu během toho válení se na zemi, tak byl cápek, který si s toho udělal prdel a koupil si gumovej pytel ze žertovného obchodu a zavěsil ho, si ho za trenky a během streamu dělal, že se válí po koberci a nechal jako, ať mu vypadne ten gumovej velký pytel a že prostě, ups, jej danánku a samozřejmě banned, instantně banned, zatímco Alinity, lmao, to je v pořádku, Alinity, tady máš 300 tisíc, teda to nebyla Alinity, to byla Amourant, sorry, tady máš 300 tisíc followerů nových, relax. Tak, co tu máme dneska za memísky? Ach, ten IKEA nábytek, 800 upvotů. Ukáž. Zlato, můžu si koupit tuhle Doom Eternal lampu. Tereza, ne, už máme jednu lampu doma. Lampa doma. Hail to the king, baby. Ajajajajajajaj. Tohle to není N-lamp, tohle to je dock lamp. To je special lampa. Tohle není mým, pouze památný okamžik, feels amazing, man. Když načapeš serba, jak grilluje na tvým pozemku. What the f... Negrilluj mi tady, prosím. Ok, dobrý, saved. Saved, saved. Saved. Serbe, to je naprosto v pořádku, ale stejně negrilluj teďko. Takže nemáme to dělat, ok? No matter what comes through that gate, you will stand your ground. Kámo, tak tohle je, wow, tohle to je fakt krutý. Já jako Fury, já jako majitel kočkoholek, Václav jako anime postava, tohle to je v píči, to prdele. Kdo by to byl čekal, že zrovna na tomhle streamu bude tolik umělců, který prostě kreslej kočkoholky. Plní to a plní to důkladně. Když jde Vojta na boss fight v libovolné hře, remember, no first try. Drž píču. Kanále, kámo, v tom, dejo. Teďko v tom Final Fantasy jsem hitnul tolik bossů na first try v řadě. Kurva. Professional Veep, to jsem já. Ty brejle, vousy, všechno sedí perfektně. Co je kurva tohle z toho?
Donatello opouštějící léčebnu drogově závislých poté, co se konečně zbavil své závislosti na metamfetaminu. Nikolo Radovan občas, ty vole, když si vezme jistý bonbony, tak má takovýhle oči, to je pravda. To je jako... Ty kokot, Vojtěch, nemám rád hrvýbovský videohry, taky Vojtěch, když hraje Nekoparu. Ale hovno, Nekopaře se mi vůbec nic nelíbí. Ano, jistě, samozřejmě. Jasně, fakt perfektní. Hele jo, víte, co je nejhorší? Že mě chybí jako tak maximálně 2 hodinky do konce té první epizody Nekopary. Jo. Takže já bych teoreticky mohl jako dohrát tu Nekoparu a tím jako zastavit ty memes. Jenže tady je ten problém. Ono to má další 3 díly na Steamu plus prequel. Jo, to je ta věc. Takže to prostě nic nevyřeší. Já když dohraju tu první epizodu, tak je to úplně k hovnu. Protože vy budete chtít další 3 epizody. Cordus plus fanfikce rovná se nový kamarád. Co to je? Sorry, Vojto, si se tě sleduju jenom chvilku a myslím si, že toto fanfikce byla až příliš baby rage. Tohle to, hele jo, to je fanfikce, to je ještě, to je úplně, to je vršek ledovce, jo, to je vršek ledovce, to jako, chlapci, vůbec nevíte, co se tady ještě může stát. Peggy 18. Španělský streamer vidí Fortnite Black Hole. Tam odnes jsem čítal, že mají uní exkluzivní. Já to nemůžu postnout, já to nemůžu ukázat, ale to je úplně top kek. To je prostě, to mě nikdy nepřestane ty vole rozesmívat. Jak ten španělský streamer, na to se bejtnuli 4 streameři, nebo kolik, za jeden jediný večer, 4 streameři, ne. Prostě někdo na Twitter uploadnul cápka, jak se dívá na Fortnite Black Hole, a pak ta kamera zajede rychle doleva a tam je jeho cápek spolubydlící, co je předkloněný a roztahuje si prostě prdel a ta kamera zazoomuje do jeho hřiti, do jeho černé díry. A oni to posílali streamerům na Twitchi, že čum, už někdo konečně viděl, co se stalo, tohle je nová mapa ve Fortniteu a ty debilové na to vždycky kliknou na tom Twitteru a přehrajou si to live se snímáním obrazovky, jak úplný pavlové. A samozřejmě tam cápkovi zajede kamera do řiti, bum, 4 streameři naraz.